Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného diváckého replaye. Dneska se tady společně podíváme na plnohodnotnou desítkovou bitvu se strojem TVP T50-51, ale prostě československou desítkou. Víte, jak jsem si dal záležet? Československou desítkou. Tak, jdeme se podívat, jak s tím tady zahrajeme a mapa Tundra. Takže jednoznačně hurá na kopec, to je samozřejmě velice, velice, velice důležitý ten kopec. A kontroluje se náhodou, nedostaneme do levého bůčku, protože tam občas jako někdo umí kempit a trošičku nás porektit. Tak uvidíme, jestli dostaneme nákup při tom, jak teďka budeme přejíždět, někdo tam vystřelil. Dostali jsme si se od Petna, aj mějte se kluci! Tak chudák prog je to. Není dobrý úplně jakože to no, chtělo by tam jako vořit nějaký hasičák, to je jako jednoznačně. Tak, dostali jsme si za jednu ránu, ale kopec je náš. A teď co, že jo? Teď přesně jako, ale pomalečko, hezky, docela tady jako všichni tačíme. Tak tamhle teda, hala, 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 9-2, 9-2, to je jako, to potřebujeme hned, hned jí plásnou. A pan Petr. Pravena k palbě. Dáváme si se na jako pravý tlačítko, dokonce zápal. Tady prostě jako vidíte, že to je jako brutální. To jsme měli taktiku, že to účko nás teda cinklo do toho bůčku. A tam teda, tam teda. Kámo, udělat Petna jako výměnu, on nám dal 347. A v nás se to tak jako úplně nabobtnalo, že jsme řekli, že tvých 2000 je náš. Tak to je dobrý. Tak to je, myslím, takhle jako ze začátku velice krásný. Tak, odjeli jsme si, máme znova nabito. Někdo další s 2000 tady? Co? Na přání? Tak samozřejmě, tak tady tě to láká, kdybychom mohli nějak jako popojet, ale zase musíš opatrně tak, aby tě nespotli ostatní. Tak, bohužel, jejich TVPčko teda zničilo naše progeto, ale tak, ono tak jak to celkově vypadalo, tak to nebylo úplně jako šer. Tak, tamhle teda progeto. No a proti tomu STIčku s těma našima základníma APCerkama zepředu, to bude docela jako srandy kopec. Tak vedeme 5-3 zatím, takže to není úplně jako úplně marný. Ale tohle to občas chápu, taky to rozhodování, přesně jakože člověk úplně neví kam by měl najet. Tam je fávo, to jsme teďka bohužel spotnutý, ale vidíme do bůčku, účko. Hezky, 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 hezky. Ebrná synka a... jej. To je hroznej ten komentář. Zasáhli jsme je, ale neprostřelili jsme pancíř. To ne, kámo. To mi vůbec nelíbí. Tak kdyby to... taková ta zasloužilá matka od 10 dětí. No, zatím se tady tak plácáme. 2200. A hledat tu, hledat ten stroj je prostě ideálně, když najdeš bůček nebo něco takového, jo. Zatím prostě na, tohle je hodně zmatený, tohle je jako hodně, hodně zmatený. Víš, jakože přemýšlíme kam co jako najet. Někdo vystřelil, kdo vystřelil, kdo vystřelil, kdo vystřelil, kdo vystřelil, oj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 
když jako, jsou tady jako na polechtání, jo, naštěstí, takže pro nás je to fajn. Ale, hele, my prostě na to, ale, baťáčka jsme spotli. Tak pojď, že by. Tak to je dobrá práce. Ne, pojď nám. Nepřátelské vozidlo zničeno. Tak jedno účko jsme teda dali do bučku. To jako potřebuješ, podle mě s tím strojem potřebuješ jedině ten buček. Ten je za mě jako alfa omega všeho. Tak, tamhle frajerovi teda bylo 7 HP. Uvidíme, jestli zkusíme nějakou... Tak panička, tak když ho vidíme, tak je to dobrý. A ještě jednu. Paráda. Takže jsme mu ze spoda polochtali kulky. Tak, 3400. Hele, chci jenom fakt jako říct, že tohle vypadá fakt jako nudně, absolutně neto. Ono je jako těžký najít určitou pozici, obzvláště mezi tím strojem, který má specifický gameplay. Takže chci říct, že to, že tady prostě tak jako
popojíždí sem tam, samozřejmě není zábava, absolutně to s váma souhlasím, jo, to jako kdo tam napíše, tak za to nemusíš. Ale ty potřebuješ najít tu, ty potřebuješ najít tu svoji pozici, když se chceš být ty nebezpečný. Zatím jsou oni nebezpeční, oni jsou zatím v pozici, kdy vůči tobě jsou nebezpeční. Ty potřebuješ ho dostat do pozice, kdy si s ním budeš moc pohrát. Třeba jako jsme viděli, protože předtím se s ním přestřelovat s tím STIčkem nemá smysl. Ale ve chvíli, kdy přesně už jsme se takhle jako objeli, OK, po dvou, třech minutách, ale on nám ukázal tu vaničku, kde už jsme ho mohli krásně penetrovat. Jo, to je to, jako umět si počkat, jo, to je celá, vemte si celá válka a celý jako různý konflikty jsou samozřejmě o strategii, o tom žádná. A potom i zároveň o tom, jak si, ty vole, aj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 
asi, tohle bylo hezký, tohle bylo hezký. Jo, takže svým způsobem je to i hodně prostě očekání, hele, tamhle teda Chieftain. Takže pojď, kamaráde. No jo, jenomže, hele, je to 11-11, tamhle je teda Progetto, tamhle teda docela dost hápkový Chieftain, mají prasátko a stále mají 2-6-1, ale my máme Ebra, který by to tam samozřejmě ještě mohl jako prolítnout. A uvidíme, co s tím. Zatím dá 3900 damage a 3 kilíčky. Jedeme znovu na kopec, protože kopec je dobrý kopec. Teď kde je, kamarád? Hala, hala, teď ho máme, teď ho máme. Špatný, kamaráde, špatná ta rána. Ještě pojď, můžeš, můžeš. Oh, ještě nás cinknul. Ale tam jsme jako... Buďme rádi, že nám tam zpátky zacouval, jo, ale... Tohle byla trošičku jako chybička a když víme, že již eventuálně prostě, že ji můžeme dostat, tak tam prostě stojím celou dobu. A zkusím ho prostě, zkusím ho cákat. Tak uvidíme. 3, 2, 1. Krásná práce, 331. Ne! A to je ono, už jako zajíždíš, i když... Teď... Pojď. Dobrý, on nám to tam ještě ukázal. Po druhý se udělal. Kamaráde, po druhý. Tak, 2-6-1. Wow, zničila naše fávo. Takže v tuto chvíli jsme zbyli 2-2. Což, teď je nám důležitý to prase najít, jo. Ve finále jako najít prase a dostat se mu do boku. Tam by to nemuselo být úplně jako marný. A samozřejmě tu 2-6-1. Tak, 5200, 4 kily. Pojď, kde je ta 2-6-1, musíš tady bejt. Ale zatím jako žádná sláva, to říkám rovnou, OK, žádná sláva. A, ale i tak jako furt jako 5000 damage, 4 kilíčky je relativně fajn. A hledali jsme se tam hrozně, hrozně jsme se tam hledali v té hře. Ale i takovýhle hry prostě jsou, že jo, tak prostě můj kanál je pro všechny a hlavně pro IS7-čku. Dobře. Ale našli jsme ho. To je jako alfa omega všeho. Ale vypadá to, že jsme si tam teda dali hity. Což prostě jako potřebuješ. Ale svítíme. Tak to zase ne, chceme ho najít jako první, jo. Chceme ho najít první. A ono to ještě jako není jako vyhraný, jo. Ne, jako my svítíme, to znamená, můžeme dostat 2-6-1. A pak bychom byli eventuálně na ránu od prasete. Takže, a prase má... Prase nemáme na klip, což je jako další věc, jo. Myslím si, že budeme muset trochu pohrát. Takže pojď, no. Ukaž nám, že jsi takový tý šedi. Ale konečně máme ty hade. Ty vole. Ty vole! Nejezdí tam. Dobrý, Artina vycákla. Pro mnohýho blbost tam víš, že s těma dvouma nábojema. Že bych přebíjel. Přebíjej. Mi tam fakt vyjel, jo. Tak to jsem nečekal, kamaráde. Já bych teda ráno přebíjel a vůbec bych tam nevyjížděl, jo. Ale tohle to jsem nečekal. Cože? Co ta Artina jako měla na mysli? Každopádně, je tam pátý klíček. No a jsme tady prostě proti praseti. Dobrá zpráva je, že... Takovou pumpáž mi nám snad jako prase dát nemuselo, ne? Nebo... Ano, jsou tady určitý faktory. Viděli jsme, že jsme dokázali na jeden klip dát celýho petna. Ale prase, ty vole! Oh.
tohle bylo... Tak a teď k němu no, teď přesně k němu. K němu a pohrát si s ním. Pěkně, ví co dělá, to se mi líbí. Teďka víme, jak to... No kamaráde, ale jsi takovej trošičku... Tak, to zase, pozor, tohle je zase dobrý, protože prase ví, co chce dělat. Ale kamaráde, ty si vůbec nekontroluješ to prase, ty vole, ty jedeš, já bych měl furt oči přilepený na něm. Zase ano, je důležitý koukat kam jedu. Ale tohle zase bylo dobrý a i to prase to zahrálo dobře. Přilepil se na skálu tak, aby jsme ho nemohli objíždět, takže nám to jako znepříjemnil. Jo, takže ano, vycákat se a odjet. Kontrola. Tam ale ve chvíli jsme ho stole, jsme to měli rovnou jako otočit a ne podél, no. Ty kráso, počkej, tak tohle. Tenhle manévr nějak nechápu, ale tak já to zrychlím, jestli to chceme celý obět, ať tady koukáme. Jako je čas, ale jo, a to je, já to malinko zase zpomalím. To je zase věc, kdy, přesně, jak se to dělí, jak přesně hledáš tu čas, kdy si v té hře máš zahrát, jak na začátku na tom kopci prostě fakt nevěděl, co má dělat. A vypadalo to, ty vole, to je voser replay. Ale pak tyhle ty indicie, tohle, tak vidíš, že ten člověk ví, co má hrát. Tudíž on čeká na tu příležitost, jak to zahrát. Jo, ví, že má čas, že si ho může objíždět, že tohle to, lepší to celý to, ať ho překvapíme. Takže jestli někdo napíše tyhle něco do špatného do komentáře, tak vás zastřelím, lidi. Zastřelím. Tak. Vole, ale to prase jako š... Ne, kamaráde. Ne. Zajci... Jo, přesně, kamaráde. Za tohle si zasloužíš, jo, ty víš, co chceš dělat, to se mi líbí. To se mi líbí, kamaráde. Pojď teď ho tam plásni, jo, podrbej ho. Ne. To prčic. Ok, uklidníme se, poslední 4 hity, kámo. To jsou důležitý tvý 4 hity. Protože ze předu AP-cerka má úplně jako 248 mu neuděláš. Ale děkuji ti, kamaráde, děkuji ti v tom TVPčku. Ukázal si, nejen mě, že ale i já jsem na začátku pochyboval, že by to mohl být jako nepříjemný replay. Pojď, 1, 2, yes! Dobrý. Ale co chci, co chci říct tu myšlenku, že na začátku jsem měl stejné pochybnosti, jakože OK, to jsem zase vybral replay, no dobrý, tak se jako podíváme. Už jsem měl malinko na mysli, že bychom to tam, jak tam vyjížděl proti tomu SEčku, že bych to zatípnul a šel bych teda hledat jiný replay. Ale jsem rád nakonec, že jsem ho nechal, takže tímto štírku se ti omluvuju za to, že jsem měl špatné myšlenky. Ale jde nakonec vidět, že víš, co chceš dát, jak to chceš dát a tak dále. Vím, že s TVPčkem není ladno hrát, jako člověk jako přijde a řekne, prostě jako vycákáš se během pár vteřin. No jasně, ale potřebuje se vycákat tak, aby to bylo efektivní, to cákání. Ono ve finále každý cákání je dost efektivní. No, rozumíme si, jak chci cákat. Teda, jaký on chce cákat, jak prostě se cáká, jo? Takže asi tak, no a jdem se podívat na výsledky. Tak, vidíme, že to má Emečko a má teda největší damage a má teda Top Ganos. A nic víc asi jako není potřeba, 125 bonů ještě. Udělal tam teda 7961 damage. Vlastně víceme, že ho vyfarmil celý prase a vyfarmil Petna, to už samo od sobě je přes 4000 damage. Takže jako krásná prácička, u nich teda zahrál Chief. Jinak, hele, OK, Eber tam to, Pattern, ale jinak jako žádná sláva. 36, 30, 25, vidíte, že skoro všechno jsme stříleli face to face, což je jako krásná práce. Nějaká asistence, cinknuli jsme, že jo, toho, jestli si pamatuju dobře, tak to účko jsme jednou cinkli a pak toho Chiefa jsme cinkli. Máme teda do mínusu, protože samozřejmě stříleli jsme heaty. Ale to potom samozřejmě jako bylo potřeba. Nakonec prostě, že jo, za 13 minut hotovo, docela pěkný expíky. Za mě, jak už jsem říkal, začátek nic moc, ale konec si myslím, že byl zahranej velice dobře.
Tak jo, děkuji moc krát a budu se těšit u dalšího videa. Čau.